Dobře. Rozjezd. Natoč, otočko mě ne. To je kuku. Čo vole, ne. To je maso, ty vole. To je furt aj na ten No. Ty čo vole. 180 vole, krenátor. Brzíko. Jede to zase, no. Tak to je jasné, no. Tak zadarmo to nepojede. Akorát mají úplně na kokoty cesty, tu se nedá nikde otočit normálně. Se otačil na prostředku cesty. No, Ale na nějaké rovince.